Tam, kde měl hodně spíš... A jo, to je guma. To železo je námet. To pod tím už je guma. Čekte, no, vemte kukarice. On to hodil. Sokolov se jmenoval Falkenau a byl tedy součástí té oblasti odstoupené v roce 1938 říši. Nicméně třetí říše ji v roce 1945 dohasínala pod údery sovětské, americké armády a dalších spojenců. No a to samozřejmě vedlo aktivizaci i českého odbojového hnutí. Samozřejmě z pohledu válečných pravidel je nepřípustné nějakým způsobem insultovat ozbrojené zajatce.